Takže čau lidi, tady Alex a Miky, jsme opět spolu a opět chytáme ryby. Ryby to čeká. Nicméně jsme opět na výpravě, protože to léto se prostě musí využít. A tentokrát jsme vyrazili na podstatně menší vodu než naposled. Na podstatně menší a podstatně z větší šanci chytit velkou rybu. Ano, ku podivu. Ku podivu, je to divné, ano. Protože voda, na které jsme byli naposledy, tak je jako hodně slibná, ale hold. Občas se nepoštěstí, na řekách to není taková sranda. A co řeka přinese, to máte. Co ne, vole. Co ne, to ne. Nicméně tady jsme na stojaté vodě, tady asi můžu říct, že je to slepé rameno. Jo. A ryby tady jsou, o kterých víme. Na vlastní... kterých nevíme, tak tady taky jsou. Ano, na vlastní oči jsem tady viděl pěkné ryby, pěknou rybu teda. A nicméně tady aspoň dohodíme, kam potřebujeme. Víme tak nějak přibližně i hloubky, protože dno je tady takové stále, spíše tady potřeba jako hledat překážky a tak dále, kde by se ty ryby mohly jako skrývat a nacházet. Je tady teplo jak v p***i a Arex má mikinu, ano. Chceš tam své nový pípáky, ne? Jo, to je vlastně dobrý nápad. Pořídil jsem si flakarpy. Snoby. My na poslední výpravě jsme silně pročítali diskuze. Silně. O flakartech a Miky mi z nich samozřejmě vybral ty nejlepší, nejlepší komentáře, že prej flakarty používají pouze snobové, tak jsem asi snob, no, omlouvám se. Už jsem měl nějakou dobu vyhlídlý, původní záměr... No nějakou dobu, to původní je teda silný slovo, vole, nějakou dobu. Dobře, tak měsíc předtím jsem neměl vyhlídlý, ale předtím už jsem šetřil na, jak vy víte, Gizmo... Sony Gizmo anebo MX, ne? Ano, buď to Sony Gizmo nebo Fox MX. A nakonec jsem se v této cenové kategorii rozhodl pro 2+1 Flakarp F1. Můžu říct, co je první pocity? První pocity vlastně vůbec nebyly první pocity, protože už jsem je předtím v ruce držel. Ale ne, tak to jsou první pocity z tvého ale obdívání. První pocity z toho, že jsou moje, byly super. Jako, nicméně jsem z nich nadšený, pokud byste chtěli na ně samostatný video, nemám problém. Už tady chytáme tak 3 hodinky a jdeme v tom asi pokračovat, nic jiného nám nezbývá. No. Takže užívejte videjko. You wanna honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. You wanna honest me? Jo, dámy a pánové, máme tady prvního kapříka této výpravy. Je to tady takovej, no, když se na ně koukám takhle, tak 54. Ale radost udělal, přišel poměrně brzo, rozhodně lepší jak minule. Přišel na respinku, 20 obalenou v pastě a teď to už budu čistit. Tak jo lidi, máme tady druhou rybu 50 sorty, takže přemýšlím, že se vykašlu tady na tu 21 gůlu a dám tam něco selektivnějšího. Takže tak, jdu ho pustit. Máme tady třetí rybu výpravy, je to tady tenhle liseček 50 cm. Udělá radost, tady pěknou jízdu, tak budem pustit a snad přijde něco lepšího ještě. Nice. You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again. Máme tady opět večer, vyvoláváme tady našim známým, Vojto pozdrav do videa. Co? Pozdrav do videa. Ahoj. Taky názor. A měli jsme tady na háčku něco, co jsme si mysleli, že byla původně velká ryba, konkrétně Miky.
Ano. Konkrétně to byl pán z druhé strany. Ale kamarád, myslím, že to prostě byla obrovská ryba, protože to prostě táhlo jak silně a borci na druhá, borci na mám, naproti nám měli taky vole rožlo a taky něco asi tahali, to by to přišlo jako takový divný, už to byl kousek ode mě. No a potom jsem zjistil, že to bylo háček o háček, prostě moje trauma, bo já jsem navštěl. A pak jsem to já rozmotával, přičemž oni mě z druhé strany zabodli, vole, dvojnulkovej háček do prstu. Tak to jsem jim jako hodně poděkoval, no. Jo, kámo, je tady hrozně moc hmyzu, jakože neuvěřitelně. Jinak Flakarp světýlko schoval... Už rozmrdaný, tak je super. Ano, Flakarp světýlko schvaluju, je super. Můžu ho ovládat přes příposlech, to prostě miluji. No nic, my jdeme chytat dál, za chvilku to utneme, vytáhneme a nahodíme zase ve 4 ráno. Hrozně se mi chce. Miky tady před chvilkou vysílal SOS signály, které ani nevěděl, jak zapnul na mobilu. No nic, my jdeme chytat a snad se něco ještě poštít. Máme tady druhý den a od 5 mi to tam leží, že u mě to bylo hluchý, Miky měl 4 záběry a ani nevím, kolik ryb z toho vytáhl. A Mikyho. Nicméně mě se tady podařil dublík tady tohohle z toho tak 52-kovýho šupíka a k tomu tady ten dost podobný, možná malinkovější seček. Nicméně jde to tady, ale tady tyhle z toho berou na 4,20 gule, takže přemýšlím, co tam dát, aby tolik neotravovali. A jako docela dobrá chytačka, jen by to už chtělo nějakou lepší rybku. Takže já jdu zase pustit a snad se něco poštěstí. Miky si tady cháluje, máme ráno, už teda trochu díl máme ráno, nicméně vytáhl jsem 3 kapry slů, z toho jednoho absolutně malýho, měl tak jako 15 čísel, takže fakt. Je to tady poměrně těžký odselektovat, protože zabral na 24 gulu poměrně daleko od háčku a to jako když vám takovýhle kapr zabere na takovou sestavu, tak je potom těžký tahat ty velký. No. Dostala na 2,24 pod sebou, tady furt berou ty 2,50. Dneska by naštěstí ale nemělo být takový vedro jako včera, takže věříme, že i ryby by se mohly odhodlat k větší aktivitě, aspoň ty větší teda. Protože včera jsem vytáhl 12 kaprů, což není úplně málo. Mikysla vytáhl kolik? Jsem vytáhl tak 10-11 určitě. Takže tak, my budeme doufat, že něco přijde a pokud jo, tak se ozveme. Tak jo lidi, výpravu máme pomalu, ale jistě u konce. Už jsme tady v takové... Myslím, že to nejde vidět, ale pomalu se začínáme odhodlávat balit. Miky se začíná odhodlávat, já už se začínám balit teda. S výpravu bohužel budeme pravděpodobně muset zakončit bez nějaké větší rybky. Což jste fakt nečekali z naší ano, vidhy. U nás je to totiž rozhodně strašně nestandardní, že výpravu zakončujeme bez větší rybky. Nicméně, že jsme chytli vůbec nějakou rybku. Rybek jsme chytli zatraceně hodně, vy jste jich teda moc neviděli, protože ono jaksi nemá smysl natáčet tu samou sortu kapru na 30x, doslova pomalu. Pokud by se ještě něco povedlo, tak vám dáme vědět, ale jinak my jsme si to tady v rámci možností užili, Miky se aspoň vyspal. Já jsem si tady poměrně zachytal, zase jsme si zaházeli trošku pro změnu. A další výprava až v srpnu, ale mezi tím samozřejmě něco natočím. Nemusíte se bát, že byste o můj content přišli. Ale, tohle už asi bude konec, takže můžete sdílet, lajkovat, odebírat. My se na vás budeme těšit zase u další videjka. A vy na nás určitě taky. A zatím čau. Allah.
But you don't understand, I won't be here when.